2, 3, 4, je to lepší? Výrazně, ale teď nevím, jestli... To byla zkouška, teď cipe. 0, 1, 2... Ježíš, vypni si ten mobil! Naopak, vem to! 0, 1, 2, 3, 4... U stánku na Ostravskou klobák. Kudy, rozumíš, ta písnička je o ostravské klobase a ty tam zpíváš moravská, jako, tak nemůžeš to aspoň přečíst tak, jak to napsané? Já to umím, ten text. Jak to, že to? Tak proč zpíváš moravská? No, je to jedno, ne? No to není jedno, ježišmarja, to bys řekl v Ostravě, že Baník je kvalitou stejně jak Jablonec nebo něco, ty. A není. Čichlo, prosím, spadne z toho. To není... To nemůže říct prakticky nikde. No ne, ale prostě rozumíš, jako Ostravská... Ostravská klobasa je prostě jenom jedna, kapiš, to nemůže s ničím srovnat. To já nevím, já jsem z Budějovic, pro mě je to bůz. To zabiju, no ale ho zabiju, kurde. 0, 1, 2, 3, 4, Ostravku na Ostravskou klobásu poslávaj a chlastaj druhou pasu s cigaretou a holkou, co chceš nejí blít. Stravenek pár od státní zprávy chtěl nezved, už ti výzum jim dali, nechtěj tu žít. Bouřej se a neposlouchaj. A to jdeme, 3, 4. Mě dali mi svět a už berou dávky. Tak hlavníkaj, že nemají na svátky. Tak mi dá se žít a bouřej se a přinakrádaj. U státku na vinou klobásu postávaj a ze slovka hlasu poznávaj, jak málo jim to může netrát. A nefren, je celý vysvět a už berou dávky, tak málo jim daj, že nemaj na svátky, tak nedá se žít a bouřej se a přinakrádaj. Týko Ruda je. To hraje. 3, 4. Zalili se a už berou dávky, tak málo jim daj, že nemaj na splátky, tak nedá se žít a každé more mi dámy a pánové, dneska večer tu s váma ve Voku Diablo.